Dobrý den u další recenze. Dnešním kouskem se opět vrátíme k tématu mumie. Jedná se o druhý díl, Mumie se vrací, konkrétně life-size kousek Osirisova kopii, které můžeme v tomto volném pokračování vidět. Na úvod chci zase poděkovat Tomáši Říhovi za tisk tohoto resinového modelu a hlavně Veronice a Radkovi z Black Wolf Studia, kteří se opět ujali paintu a dokončení tohoto nového kousku a této nové repliky. No a nyní se podíváme trochu blíže na tento nový konkrétní kousek. Jako první jsou už tradičně na řadě základní údaje. Takže velikost life size, materiál resin a váha cca 1 kg. Délka spodní rukojeti 20 cm, délka středové části 9,5 cm, délka rozšířené části z hieroglyfy 16 cm a délka poslední části s hvězdou 7 cm. Když vše sečteme, vychází nám celková délka přesně 52,5 cm. Rukojeť, která je nejužším dílem kopii, má průměr 4 cm, ta nejširší z hieroglyfy má průměr 7,5 cm a průměr hvězdy na konci kopii je 5 cm. Kvůli dodání větší váhy je dutina kopii, která byla vyrobena s 30% hustotou resinu, opět vyplněna jemným stlačeným pískem, aby při uchopení kopii jste cítili jeho hmotnost a měli větší pocit reality skutečného artefaktu. Pro následný paint byl nakonec stejně jako u kanop vybrán odstín starozlaté barvy pro navození patiny a tento doplněn další technikou pro vytvoření dojmu celkového ušpinění a poškození, které vzniklo následkem značného stáří Osirisova kopii. Rozhodně jsem tudíž nechtěl, aby zářilo novotou a lesklo se, jak se říká, jak psí kulky. Víme totiž, že Osirisovo kopii bylo vytvořeno ve starověkém Egyptě jako jediná zbraň, která mohla zabránit v návratu legendárního krále Škorpiona k životu pozemskému. Podle legend ten, kdo zabije krále Škorpiona, získá tak vládu nad jeho Anubisovou armádou a může se pak rozhodnout, zda její ničivou sílu použije ve svůj prospěch a nebo se jí na dobro vzdá. Všichni znalí filmové předlohy si pamatujeme, že kopii dlouho leželo v troskách města mrtvých Hamunaptry, než jej zde v roce 1926 našel zlodějíček Benny Gabor při drancování ruin. Benny si naplnil jeden vak zlatými poklady a naložil ho na velblouda. Avšak když chtěl získat další, zůstal uvězněn v podzemí a zde následně zahynul. Ostatní přeživší v sestavě badatel Rick O'Connell, archeoložka Evelyn Carnahan a její bratr Jonathan Carnahan si mohli tyto poklady uložené v brašnách tohoto velblouda přisvojit a opustit ruiny mrtvého města. Artefakt nakonec skončil u Jonathana, který, jak později často opakoval, byl to jediné, co mu z jmění a minulé výpravy zůstalo. Během strastiplné cesty do oázy Aam-Sher putovalo kopii spolu s hlavními hrdiny. A zde Rick O'Connell z nástěnných reliéfů konečně pochopil jeho skutečný význam a z jeho pomocí při následném boji krále Škorpiona zabil. Pak vše pokračovalo, jak to již známe. Král se poroučil zpět do podzemí a Anubisova armáda spolu s ním. Předpokládá se, že kopii se dostalo do podsvětí ve chvíli, kdy celou oázu Aam-Sher pohltila poušť. My však moc dobře víme, že to tak není a kopii se temnými cestami osudu dostalo až sem ke mně a nyní se nachází v mých sbírkách, kde čeká na tu správnou chvíli a znovu objevení temných sil. Tak přátelé, pomalu jsme se prokousali až na konec této recenze. Jenom skoro na závěr přidal jsem vám tady kanopy, abyste mohli srovnat velikostně, jak to kopii vypadá. Jsou to kanopy, které jsme recenzovali už dříve, jsou z prvního dílu a objevily se i ve druhém dílu. Pokud mohu za sebe zhodnotit
Velice se mi líbí, jak vizuálně, tak rozměrově a myslím, že to obohatí mou sbírku z této franšízy a rozhodně to ostudu neudělá. Pokud máte i vy nějaké hodnocení, budu rád formou nějakých komentů. A jako vždy na závěr ještě fotogalerie a mě už nyní nezbývá, než se s vámi rozloučit a budu se těšit u nějaké další nové recenze. Ahoj! Je to kopí! Ta zlatá tyčka je to kopí! Vážně? To se mi ale moc nezdá. Ne! Nejdřív se to asi musí roztáhnout! Jo, ale jak? Škoubni s tím!